Čau vás lidi, já vás tady vítám na další videa. A dneska je to druhý díl z naší Let's Play série Minecraft Pocket Edition. Opravdu díky za vaši obrovskou podporu u mého kanálu. Pokud se nemýlím, tak máme 37 odběratelů. Takže moc a moc a moc a moc děkuju. A můžeme se vrhnout do hry. Takže jak si určitě vzpomínáte, v prvním díle jsme skončili tady u té chaloupky z diamantu. S diamantovým knupáčem, s diamantovou sekirou a diamantovou lopatou plus ironový sword. A dneska jsem se rozhodl, že bych si chtěl najít sklo, abych si mohl vybrat tady ten červený, co to je vůbec, nevím, ale prostě chci. Takže my si můžeme jít nakopat někde písek, ale vůbec nechápu kde. A víte co? Kašlem na to lidi. Kašlem na to prostě. Já vám to řeknu takhle, kašlem na to. Nakopem to, budeme to sebou. Nevím, proč by se to tady měl nechávat za prvé, ještě by se ta čarodka vrátila, vzala si to. A za druhé, nebudu tady hledat tak písek jak blbec. Blbec, tak. Budu šišlat. Jinak, od příštího dílu se to trošku změnilo. Takže já vám moc díky. Tyjo, prostě, že jsem ještě... Hrad? Co to je? Tak já říkám, že nepůjdu hledat písek, že je to moc těžký a on tady je. To si děláte srandu, ale fakt. Zateč, propryč, krávo. Pardon. Máme se ten písek, nevíme. To je další písek navíc. Tak, co ještě dělá akorát? Konečně pevnina. Konečně pevnina. Lidi, já jsem se na vás tak moc těšil. Ale samozřejmě nemůžu natáčet videa každý den, že jo? Tady vypadá celé dobře. Tady jsem mohl něco najít. Že to samozřejmě. Co jinýho. Tak ale samozřejmě, že uhlí potřebujeme taky, že jo? Tak na torčky, na palivo, prostě. Uhlí je jedna z těch surovin, který prostě je sice málo známá, ale je dost potřeba, jako, to zase nevím, kdo by nehledal uhlí prostě, jako. Oj, tak teď už se budu muset něco vyrobit. Nechci sandy, kamen, mám dřevo, dělat si srandu. To musím ještě zpátky. Mám to na... Nemám, na co to mám? Settings. Písku a já chci easy. Ale možná bychom mohli dát normál, ale já jsem tam ještě takový prostě, že ještě dnes to prostě, vůbec mi to, prostě mi to nejde tak. Nebudu tady okecávat, prostě mi to nejde a nechtěl bych hned umřít tak na začátku první vývoj. Já jsem na někde dál, tak to určitě dám na normál. Teď prostě je to vlastně o tom, že já prostě nechci nic ztratit. Takže zase neberte to třeba tak, že jsem lama, anebo tak. Ale prostě by to tak, že jsem ohleduplný člověk, který nic nechce ztratit.
Právě jsem ze zla slyšel mám hospodu totiž. Právě jsem slyšel nějakou hodinu, tak bych musel z toho zvážit, ne? Nechom to tam nezávat. Tak máme dost dřeba. To stačí. Jdem dál. Nemáme ani krafťák. To se měli vzít. Žužmara. Pomoc. Já to hned říkal. Hned jsem to říkal, že nebudu hrát na easy. Vy ne, vůbec. Chytni, creeper, ne. Chytni. Ne, nebuchej. Oj. Tu hlínu fakt nechci. Ale ten strom by se mi hodil, ale už ne, už ho nemám. Lidi fakt, teď o tom mluvím. Jak to je jak zákon schválnosti normálně. Tam bude nějaký spawner asi. Tyjo, ale spawner na creepery to jsem ještě neviděl jako. Pojďte rychle dřevo. Fakt jako, ale si srandu, že jo, ze mě. Jušmarjo. Odkaď, co, kde, proč, jak. Jsem se lek. Kde je ten zombík? To nechci. Bože, není někdo u mě. Bože, jestli ano, tak se poseru. Dobrý, zabarikádovaný jsem, tak snad se nedostane. Hnusný zvuky. Au! To věděl, to věděl, to věděl, to věděl. To věděl, že je někdo tady. Ojojojoj, já to věděl, že je někdo tady. Ale teď lidi jako kašlu vám na easy. Nechci přijít o diamanty. Co si myslíte? Já vím, že nic, ale... Nebo takhle, já vím, že si myslíte, že jsem blbec, ale prostě já si nenechám věc od nějakýho... Ty vole, tady... No, radši nic. Ne, uvidím. To prčit, zase ven. No, dobrý, super, jako zase ven. Co tady, jako? Hovno, no, to říkám. To už jsem prozkoumal. Takže vzhůru na druhou stranu. Jinak ty díly budou tam ten hodinový otvírák, který jsem vydal předevčírem, možná před předevčírem. Do prdele. Tak to byl vlastně... To byl takovej, jakože to byl hodinový, protože to byl otvírací díl. Ale normálně pojedeme 20-30 minut tady ten díl, takže určitě se máte na co těšit. Užijte hromadu srandy u každého dílu. Ujujuj, je noc a to je jedno. Mahat, nevím, takhle, nicméně. To co to, co, čo, čo, čo to? To čo to bylo, toto? Jsem se prokopal do té jeskyně, který jsem už byl, ale neosvětlil jsem si to. Ha!
Taková ironie. Já nevím, mohli bychom vylít na nějaký strom a rozlínout se, ale to dobí. Lepší je. Chodit po tmě, že jo. Nebo uděláme to, že si nastavíme timeset. Protože ono to stejně nemá žádný vliv. Pardon, ale musel jsem to střihnout, abych zakryl to, že... Abych zakryl ty cheaty, nebo ty cheaty, prostě jsem napsal time set day. Nic se to nemůže dát, ok? Nebojte, klidně vám ukážu. Víte, jenom time set day. Protože... Protože stejně máme blí příšery a čemu nám to bude, když bude noc. Akorát nic nevidím a vy neužíváte let's playe. Abych akorát musel plítat torčky do mrtic. Takový ztráty času tady v jeskyních, který jsem úplně prázdný. Mohli bychom najít lesnici a nebo ovci. Co tam? Trochci? Miluji tě! Miluji tě! Co máš? Miluji tě! Jezdím... Ouu, čo pak to je? Čo pak to je? Ojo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 j
obr jeskyňů. A Irony! No, co říkám. Zase jenom průles. Ale to je jedno, jsou tady Irony. Sice už mám diamondy, ale... Irony se vždycky hodí. Že ano. Pokud to říkal správně. Protože Irony, tyjo, to je jedna z těch hlavních věcí prostě. Mám vůbec nějaký brnění. Já mám vlastně všechno, kromě toho... To bych se mohl udělat. A my si tím tady těžit dřevo. Tak jo. Už to chápu. Takže. Tady kraftáček. Vedle kraftáčku. Pecička. Vedle pecičky tohle. A do ručky krumpáčíček. Tak. Do téhle ty ručky masíčko. Do téhle ty ručky uhlíčko. Do tohohle masíčko. Do tohohle uhlíčko. Tak. A vlničku, ne. Ironko. A čtyři, jo. Ojojoj, to se ještě ty boty budou muset, a nebo ne, ne, vyrobíme se, ukašlu na to. Nebudu si vyrábět balík zbytečně. Tak, ty bychom sem mohli dát. Ironky, sem bychom mohli dát. Tohle a máme to udělaný, pak krásně. Tak, teď tam dáme. Irony, tak dáme tam ještě jeden fuel, kdyby náhodou. Proskoumovat, nebo proskoumovat. Jelikož. Jelikož už ten YouTube docela dost rozjíždím, tak už mám... Už mám vlastně od YouTube mi poslal žádost, jestli si mám speněžit, jestli si chci speněžit YouTube. A právě proto se vás ptám, jestli bych měl, anebo jestli bych měl ještě počkat, protože já se v tom ještě tak nějak moc nevyznám. Takže budu rád, že napíšete nějaký ty... jako nějaký... Iron Man, bych měl dostat achievement. Achievement. Nic, okej, mám ještě Iron God, Iron Bots, tak. Tak, do posledního si dáme tohle. Tři. Tak, a můžeme jít dál, ještě rozkopat tohle všechno. Tak, tři, dva, jedna, teď, bereme. Co se nezebralo, necháme tady, jdeme. Jsem za náma slyšel toho novýho bossa. Teda moba. Toho novýho moba, ale
nevím, tyjo, vůbec, to je nějaká koska, která plive takový, koska prostě, která zlítne, chytne si vás, přitáhne vás a pustí vás z velký vejšky. To říkali, to jsem četl, že to tam přidají a že si vzali příklad z Future Crafty. Že by to tam chtěli dát díky Future Craftu. Hej, pojď sem. Tebe scháním celou dobu. A dvě dokonce mám postel. Jdej, čumíš na mě. Čum na mě, já jsem nervózní. Jinak lidi, mohl bych klidně... natočit i GTAčko, kdybyste chtěli. Myslím San Andreas. Jak jistě víte. A... to by bylo docela dobrý. Kdybych natáčel San Andreasko. Ale že jo? To by bylo úplně prostě boží. Ale k tomu bych si někoho musel přizvat na multiplayer. Protože v GTAčku San Andreas se dá hrát multiplayer i na mobilu, jestli to nevíte. Kamu tady jsem asi byl, protože to bylo to jen tak, kde bylo. Hej, nebyl jsem tady. Trazan je mrtev. Nyní přichází Factory. Tak dobrý. Tady vyskáčem po kmeni, dobrož. Tak koho půjdeme vyrektit? Nějakýho vesničana asi, že jo? Kámo, teď mám lag jak prase. To je jenom cholkama. Se určitě vylepší, to je jenom cholkama. To je z těch otevřených prostranství, plus navíc natáčím. Příští díl musím zkusit s mobizenem, protože tohleto nemá prostě... mně se pak to video nelíbí prostě. Když ty tady prostě se to slaguje jak prase, tak... není ono pak to video. Nic se nevěděl, tady taky nic nebude. Abych se nadivil. Divit jsem se mohl, ale... úplný černotě. Ty, anebo ne. No, co říkám. Zase irony. Zase dělat kbelík. Můžeme si udělat kbelík. Jsem tak rád, že si můžeme udělat kbelík. Vy také, že ano? Určitě ano. Já už se prostě těším, až budeme hrát ten Minecraft prostě, jak už máte prostě všechno enchantlí a jste prostě nejlepší a všechno tohleto, tak na to už se strašně těším. Protože potom bude hromada oznámení a achievementů a všechno tyhle ty. To už jsem jednou měl rozehnaný multiplayer, jsem na ostrově, musel jsem jezdit strašně daleko těžit. Třeba, nevím, 4 let spolehle na můj starý kanál jsem byl prostě na tom ostrově, abych něco natěžil. Protože dostat se zpátky mi trvalo třeba, nevím, půl hodiny prostě. Půl hodiny prostě jako reálného času. Takže jsem měl den noc. Ojí, to tady už to nevypadá tak ztráceně. Tak bych mu není nějaký diamanty, ale to musím mít níž, bohužel. To už se mi vůbec nechce. Iron ore. No, tráva, tak to už jsem měl blízko z toho. Iron ore. Dobré. Zatím asi nebo nějak tak. Takže určitě užijte dále. Budu rád, když podpoříte třeba hned lajkem. A nebo kdo mě ještě neto, dá odběr. A pokud mě ještě neznáte, tak můžete dát odběr. Určitě mi to moc podpoří. A další iron. Takže ještě se chci omluvit, že jestli vám ten díl není moc záživný, tak pardon, ale já dneska mám trošku náladu.
Ale samozřejmě slíbil jsem, že natočím další díl. Dneska jsem to říkal i kámošům ve škole, tak říkali, že se strašně těšej. Takže vlastně se to musel udělat, protože vlastně, ale já stejně, možná ho vydám ještě dneska, nebo ho vydám až zítra, ale myslím si, že ho vydám ještě dneska, protože já videa nikdy zásadně nevydávám den po tom, co jsem natočil. Já zásadně ne, to jsem změnil, protože potom lidi říkají, ty jsi to včera nenatočil, tyjo, ty jsi blbej. A já říkám, já jsem to natočil, ale ještě jsem to nevydal. A oni, no tak jsi úplně debil. A prostě tohleto prostě, já to vůbec nemám na tohleto. Pojďte, tortičky ke mně, tortičky, pojďte tady ke mně, kamarádi. U vás tě nás uhlí. To je dobrý, kam, dobrý prostě. Tak, budu se snažit teď, ještě tak nějak ke konci. Udělat vám ten jako díl trošku záživnější, protože jsem nějaký sendy nebo to nedělal tak moc, protože nemám dneska, já už jsem říkal, ale nemám prostě svůj den. Já nevím, ve škole jsme hráli fotbal, florbal, takže vyhráli jsme samozřejmě díky mně, to ne, ale prostě dal jsem asi 3 góly z 6, nebo možná 4, takže ze 7 možná, jo 4 ze 7, a nějak, já nevím. My jsme to nepočítali, kolik jsme si každý dal gólu. Ale vlastně hrali jsme to na 3, hrali jsme proti 8C. Já jsem momentálně v 7. Jsem zase měl být v 8, ale to víte, odkud, bohužel. Jsem se nedá nic dělat. Spousta lidí mělo odklad to. Já jsem se někam dostal zase. Konečně. Iron ore. A nic. Iron ore, pojď ke mně, pojď k tátovi. Co ty si tady opovážíš teď štíct? Nebude štíct. Tak neteč, co ty zastavil? Ale vůčně to. Přestaň týc. Si půjdeme doprava. Jinak příští díl už bych chtěl trošku zasvětit tomu, že budem už těžit, protože teda, že budem už stavět barák, protože já jsem si to fakt nepředstavoval, že budem všechny díly prostě v let's play, že budem v dolech a budem těžit prostě. To nezas. To vás určitě nebavilo a mě taky ne. Já jsem říkal, že něco natěžím za kamerou, jenže jsem vůbec neměl čas. Proto taky nevyšel díl, takže jsem natočil až dneska. Jinak mimochodem dneska je 5. A takhle, je 5. A to jsem to chtěl. Jo, je 5. A je středa. Jak, kdybyste někdo chtěl, tak mi můžete do komentářů, mám tady takovou super nabídku. A teď jsem se to až vzpomněl. Skoro mě kámoš poprosil, jestli bych do videa neřekl, že ve škole u nás jeden klub a jeho máma dělá v takové firmě a tam mají bonbony a je 5 kg bonbonů, což je jeden pytel, který stojí 90 korun. Já už jsem si jich objednal aspoň 5, takže 5x5, 25 kg mám. Takže jestli chcete, tak můžete napsat do komentářů, abych vám objednal. Já vám klidně objednám a pak vám to pošlu poštou třeba. Ale nevím, jak bychom to zaplatili. To fakt jako nevím. To bychom, anebo víte, třeba jste si proto dojeli, nebo něco takového. To bychom ještě dořešili, ale prostě mám to nabídnout, tak kdyby někdo chtěl, tak napište do komentářů. Takovýho iron ore. To je mě můžem nechat. Tak nevím, teď vůbec nevím, kde mám jít cestou a tady zůru, takže to bych moc nechodil. Protože já jsem se pečlivě prokopal dolů a teď zase stoupám. Ježišmane, ne, už jsem se řekl, že tam je znovu iron ore. Tak co tady je? Nič. Voda, tak to se fakt plazit nebudu na tom. Třeba se rabí dej desák. Ha, to použil správně, na to mám se rabí desák.
Dobře. 9 plus 14, to je kolik? 19, 22. Takže už bychom měli nahrávat nějakých 22 minut. Takže před tím střihem jsme měli 19. Takže tak. Oil with the stop. And with your asshole. And with your asshole. To nic nevidíte, já vím. With your asshole. Asshole. Škoda, že tady není nějaký netopejr. To já bych šel ještě níž, ale... Teď říkám, že bych šel ještě níž, ale bojím se. A nasmol to je, jak kdybych tam naspal spadnul. Lava. Jej, lava. Tady bude někdo obsidian, ale ten se mi teďko fakt nechce, protože to trvá strašně dlouho. No jo, už jsem si na to od minulého dílu vzpomněl. Helde, není to nějaký divný. To nějaká kulatá místnost. Symeticky udělaná. A zlato. Jej, zlatíčko. Aspoň nějaký potěšení. No hovno tady je. Musím se vyrobit torče. Bláva, tak tam taky nejdem, takže tam se mi moc nechce. Tady je nic. Mohlo by to být iron, protože tam něco vidím. Ale... Těžko. Nic. Iron. Kámo, já to si srandu. Tady je chodba normálně, protože tam je jenom ten kou. A on tady je prostě chodba normálně. Dáme Daya, yupi, yeah. Buchmann, nebo jak se to jmenuje. Když to hraje tady vedle v rádiu, tak... Dáme Daya, yupi, yeah. Já to říkám, že tady je jenom jen taková místnostka. Ale bylo tady dost gold, teda... Bylo tady dost iron ore. No tak se sám podívat, ale... To mě přemluvili. To se nemluvili, ale to je prostě se nemluvili. Já se to nemluvili. Přijde, to se nemluvili. Jasný. Co to? Tam dáme spadný pán, bože. To co nevím, ale to nevím, kdo dělá ten pán, kdo bude aspoň tak to rozhodnější, kdo na tom počku. Teď se slej. Můžeme si nakopat nějaký obsidián, když máme ten diamantový... To prčit, když máme ten diamantový grumpáč. Tak si nějaký ten obsidián můžeme, že jo? Proč by ne? Taky, když už ten diamantový grumpáč máme, tak proč by ne? To jsme pak mohli chodit do nedru, že jo? Flint and steel třeba. Potřebujeme 10, aby jsme si mohli udělat nether portal. 4... No takhle, teď kopu čtvrtý, tak. 4... 5... 6... 7... Osm.
9. Dokop to, ať už můžu jít pryč. Tady u té lávy nechci být ani kousek. Máme 10, máme 10, na schranou. Tady bych si mohl nastavit vejpon, obsidian. No to ne, to najdem víckrát. Kudy jsem přišel? Jo, tady možná, jo, tady, tady. Ale my jdeme dál, takže nepřišli jsme nikudy. Aha, tak tady fakt nejdem. Tady taky ne. Takže jediné, co zbývá, je vrátit se nahoru. Raz, dva. Hop, tak a jdeme na druhou stranu. Už mi nohle jenom zase. What the fuck, say? Tudy jsem ještě nešel. Ale tady jsem přehlídl, kde to funguje, tady. Tady jsem kurva přehlíd. Pitomý iron. Takže už natáčíme 30 minut, lidi. Si myslím, že tady mohlo ukončit. Protože fakt bylo to docela dobrý. Takže si myslím, že bychom tady mohli ukončit. Bylo to fakt vážení dneska. Tak jako celý já jsem byl tak vážení. Jak to říká ten... Ten známý youtuber. Dneska to bylo fakt záživný. Dneska jsme si fakt užili. A proč tak se jmenuje? Strašně známý. Samozřejmě mám další než já, ale prostě nevím. Já si spomenu příště hodinu. Jo, Saruman! Co to jmenuje? Saruman se jmenuje. Jede. A je to v poho. Tak, a my jsme sem šli úplně na hovnu, jak koukám. Co to je tady? Voda zdarma. No, tak to říkám, že jsem šli úplně na hovnu. Mále jsem se pod to tím sendem. Máme se tak koblu, to nám bude stačit. Vajco. Nic z toho nebylo, to je škoda. Ou, tak tady bych si postavil barák. A kůň! Lidi, tak toho musíme zavřít. Někam. Už si uděláme sebe. Koníčku, pojď sem. Pojď sem, koníčku. Pojď sem. To prd. Rychle, než můžeme skončit let's play. Rychle, než mě najde se Šemíra. Zavřem tě, v čem tě zavřem. Vůbec to umím. Pojď sem. Kde seš? Trát. Proč kam utíkáš? Musím myslet, že jdeš. Ne, pojď sem.
Jdi tam. Já vím, aby to mohl vyskočit, takže to ještě jednou zavřem takhle. Tak, tady bude náhodová pistůstka. Tak, koníčku. Tak, myslím si, že jsme tady dneska pro dnešek mohli ukončit. Děkuji, že jste se koukali. A nezapomeňte podpořit lajkem a komentářem. A ahoj.